Čau, Bardo. Podívej se po okolí. Lukáš. Ne, já se pokračovala. Můžu potom Luke? Jo, můžeš. Hej, pozor. Tak kdo chce zpívat, dajte se. Hej, Lukáši. Hej, chcete někdo zpívat? Hej, na prchu. Hej, Lukáši. Tak, ne. Hej, řekni tam lidem, že zpíváme, ať jdou s***. Řekni i mě s tibou. Že zpíváme tři. Já jdu zpívat s váma. Tak, a řekni to i mě s tibou, ať jdou taky. Tady máme projekty. Ale jenom jedno Ivo a dvě Ivy s Ivo. No, vem si to. Jede ti tam video. Do video? Jo, jede tam video. Tak budem zpívat. Davide, vystoupni se a půjdi tam. A ty se to aj tam dáš za vidět. Luke, je tam aj zvuk? Jo, jasně. Tady máš vykrát. Hej, Ivo. Super. Ivo, holky, my jdem zpívat. A až tam mezi tím můžu dělat. Jo? Jo. Tak to jo. Dělej, soukni si a pojď. Víš to vypadá? Svítí tady červený, to znamená, že to asi funguje. Tady zle. Tady to zavřeš. Tady menší. Ok, na kolik to máš fotek? Jakou to máš kartu? 16 kg. To je kolik fotek asi? 3000. Ale videa to zapadá skvěle brzo. Vyjde ti to. Roli, kde za náma? Nikdo od nás, ale dál jsou lidi, tak se projdi a na to svět. Kašta, počkej. Počkej, dej mi tam ruky jenom fotky. Já to jsem fotky. Počkej, dál. Co? Mám. Pojď, kuře! Luke, můžu? Luke, dej mi tam. No, počkej. Zostav video, ne? Video? Video, jo. A jak to chceme dát? Počkej. Tak já vypnu. Co? Já to musím vypnout, to video. Cože? Když na tebe míří takovýhle karol, když je podsáďaš. Děkuji. Kreslí do vlasů a hvězdní prach a hvěr, co kamení se smíná. A jo, já jsem to dělal. Hej, Luky. Jo? A když se k tomu přiblížíš tady. Asi dá. Ale teď tam nejde vidět zase v tomhle. Protože to je při videu. Jo. Že máš 450. A to má. Hej, ale zdá se mi, že to máš tady na moc velký ten, že se to dlouho vliká. To budeš mít rozmazaný. Je to možný. Cesta je prav. Počkej. A štěr na hodu sa nahrýna. A šedeš nohy, kreslí do vlasů a prav. A štěr na hodu Jo, kurde. Tak to by mě dostilo, že to zabrášku.